What is going on, guys? I hope everyone is having a good day. Thanks for stopping by another MGTOW University lesson. Today's video that I found, it's just hashing out this point that you can't ever trust the person you're with. The only person you can trust in this world is yourself. So many times I see men getting into relationships and they never would have thought that their wife or girlfriend would have cheated on them. And then they find out a year later or 2 years later from a friend that she saw her doing this at a party or something, right? We all know how the story goes. This is no different. In this video, it's this Russian guy and he finds out that his wife's been cheating. And at the end of the video, when he confronts her, she actually says, because she's so rattled, right? She doesn't know what's going on. This guy just broke into her apartment while she's having sex with some old dude. And then she's like, oh, well, you're not taking me to the movies anymore. I don't know. Right? So she can't even defend herself with any reasonable claims or whatever. So it makes no sense. And I just want to tell guys, be careful who you get into relationships with. You never know what they're going to do. And again, you can only trust yourself. So let me know what you guys think about this video and I'll see you in the next one. Dobrý den, vítám vás v našem novém pořadu test věrnosti. Já jsem Andrea a mám za úkol vyspovídat tady pana Pavla, poněvadž má podezření, že mu zahýbá nebo je mu nevěrná jeho přítelkyně. Pane Pavle, tak vy máte pocit, že vás vaše slečna teda podvádí, proč si to myslíte? Víte, není to moc příjemný, jako pro mě to je takový nejzazší řešení, ale poslední dobou zkrátka se úplně narušil časový harmonogram. Jo? My jsme měli určitý volný čas a ten najednou neplatí. A když v týdnu vám 5krát řekne, že nemůže, no tak už zatím něco je. Dřív to byla kamarádka, dřív to bylo tohle. Petra je aktivní slečna, jo? To prostě je aktivní, velmi aktivní. Ale je to teď už nějak moc, jako, jsou tam samý výmluvy. Máte prostě podezření. No ano, já bych s tím jakoby nešel na svět, ale už jako nemám na to za jedno čas, za druhé nemám tolik zkušeností a za třetí zkrátka je mi to proti srsti, jo, tak raději volím tuhle cestu. Dobře, pane Pavle, vyplnila jsem dotazník s vámi, mám podle mě všechny potřebné informace o vaší slečně, mám její zaměstnání, případně i její kontakt, ten teda nebudeme zrovna moc používat, ale mám její nějaký ten časový harmonogram, kam chodí nebo nechodí. My se na to podíváme a do týdne vám dáme vědět, jestli máte pravdu nebo pravdu nemáte, ale přeji vám každopádně hodně štěstí. Co mi teda přejete, pravdu nebo nepravdu? Já nevím, to asi teda, aby byla věrná, asi na tom záleží, tak jo, je to i tak, že vlastně moje výhra je to, když to bude nepravda. Jo. Já bych spíš ten dotazník potom mačkal. No to budu vám držet palce, snad se to nepotvrdí. Dobře, moc se mi to děkuju. Moc mi těšilo. Tak držíme panu Pavlovi palce a doufáme, že se mu teda poštěstí a že nebude mít pravdu. Dobrý den, pane Pavle, tady Andrea. Já volám teda po týdnu, jak jsme se domluvili, pamatujete? Máte chviličku? Já teda nezjistila informace úplně pozitivní, tak... Tak se radši sedněte, no. No, my jsme zjistili, že teda vaše slečna má prostě nějaký poměr, teď momentálně tady je v mé blízkosti, tak jestli byste byl ochoten třeba přijít. Jo, tak přijdete, můžu vás očekávat. No jasně, přijedu, tak do půl hodiny jsem tam. Dobrý den. Dobrý den, děkujeme, že jste přišel, pane Pavle. No, já mám tady pro vás tu informaci, jak už jsem řekla v telefonu, nemoc pozitivní. Vaše přítelkyně se momentálně nachází v hotelu se svým milencem. Celý den jsme ji sledovali, jak jste si přál. Na důkaz toho máme pro vás i nahraný video, kdybyste teda chtěl vidět a kdybyste chtěl do toho hotelu jít, tak... Já nevím, jako to... Já tomu furt nechci věřit, ale do toho hotelu upřímně se mi moc nechce. Já vám můžu teda ukázat to video, pane Pavle. Počkejte. Můžete se podívat, no.
To jste jako natočili kdy? Bylo to v Pařížské ulici, když mě asi prostě milenec vzal na nákupy slečnu. Jo. No, Tak co myslíte, jedeme tam? jo, chceme jedeme to tam, vidět, jako... chceme to rozřešit jo, jasně, a no. uzavřít. Jo, uzavřeme to. Pane Pavle, jdu na to. Jo, jasně. Co chcete? Co tady děláte? Jo, dobrý, jak Hele, ne? co je? Hele, tady něco... Co tady děláte? Co tady chceš, co tady děláš? Hele, Jak jak to? Hele, co tady děláš? Hele, hele, sklidněte se. Sklidněte se, hele. Jo, recepce. Hele, můžete mi tohle vysvětlit? Pošlete se na pokoju 568 ochranku, jo, protože jsou tady problémy. No jenom tak, Jo. aby jsme si Líbí natočili se 100% děvku. nějaký chlap a... No a co to tam berou, děláš? jo, tohle to není Hej, a ty přece se mi normální. divíš? Ty se mi Jo. divíš? Podívej se, k mě chováš normálně. No tak Ani jo. do kina mě nevezmeš. Hele, nechte Cože, toho, cože, nechte toho. kam tě nevemu? Ani do kina mě nevezmeš. Za poslední Hele, 2 to měsíce si jsem vyříďte viděla doma. svého Jak tě bratra. mohl Jo, vzít tady do kina? nemáte co dělat, jo? Když seš odpoledne s nějakým dětkem. No tak když mi nenavrhneš jiný plán. Hele, já tak ti jsem dám dělala podle dětka. tebe. Ty jdi domů, hele, teďko sklidni se, dej si Jo. pivo Ale co a pak dělá se vaše domluvíte. žena? Tady to si vyříte, se mnou se nebav o nějaký ženě, jo. No. Já mám teďko jsem tady byl se slečnou, jo. Se slečnou? Nevím, co A mezi za váma slečnou? je. Nevím, co mezi ona váma se je. mnou bydlí, To víš. si musíte vyřídit doma. Ale ona jo? se mnou Dlouho bydlí. nebudu s Jo. tebou bydlet takhle. Přesně Ne, tak. ale No, Jo. bydle se tady s ním, jo? Tak. jo, Jo, víte takže, co, nechte si, hele, nechte si. No, já si Ono nechám, si to zas tak jasně, dobrý nebylo, jo? třeba se k tobě vrátí. Jo, Dobrý, tak jo. hlavně to No. ne, no, No, nechte si, prosím. záleží, jo, záleží, hlavně to ne. záleží na tobě. Jo, No, záleží na na mě tobě, už vůbec jasně. ne. Jo, tak jo. Čau, čau. Jo, naschle, těšilo mě. Nazdar. Hele, kufry máš venku, jo, potom.